Takže, ahoj Verčo, přeju ti všechno nejlepší tvým 15. narozeninám. Wow, to je úplně úžasný, 15 let. Takže, chtěla bych si popřát všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky. Ať jenom potkáš Zejna. A určitě si musíš mít fotku, jo. Šipuju Wayne, abys věděla, protože to je úplně úžasný. A chtěla bych ti něco málo říct, jakože rozhodla jsem se udělat pro tebe tady to narozeninový video. Požádala jsem o pomoc Péťu a Dášu, protože vím, že ty dva máš strašně ráda, že jste dobrý kamarádi. A já jsem tak přemýšlela a já si vůbec nevybavuju, když jsme se začali bavit, jakože jsme se poprvé potkali a takový. Vím, že to je prostě ještě předtím, než jsme byli directionérky, předtím, než vznikla Elite Family. Je to strašně dlouho a díky tobě jsem mohla jet do Prahy na sraz. Nejela jsem vlastně sama, máma mi to dovolila a jsem fakt strašně ráda, že jsem tam mohla být s tebou. A do smrti budu moc děkovat Péťovi, že nás na sraze usmířil. A nezapomenu na to, jak prostě přišel a jenom Verčo, pojď sem. A já, ty vole, nech toho, jen jsem se otočila, mě chytnou za tu ruku a jenom to. Komunikujte spolu a ten. Ahoj. To bylo super a to. A chci ti říct, že jsi strašně úžasná holka. A to všechno, co stalo se ti hodně věcí. A vždycky jsem se ti snažila pomoct. A doufám, že naše kamera si drží ještě hodně dlouho. Teď koukám, jak to strašně sluší. No a ještě musím popřát za Renču Chmelařovou, která neměla možnost udělat fotku, video, nic, takže udělala jsem si menší tahák na papíru. Takže ti to řeknu. Takže přeji ti všechno nejlepší, ať jsi šťastná, ať se ti splní co nejvíce snů, do sladkých 16, máme to příští rok, to bylo přesně. Ať se jen usmíváš, protože ti to sluší a kdo ví, třeba se do toho úsměvu jednou jen zamiluje. Co ty víš? Třeba to bude super. Tak no, a teď to je jakože zvláštní překvapení. Je tady člen úžasné skupiny, jo, prostě člověk, který přijel až z Anglie, ti popřát. Protože prostě ty strašně miluje. Pojď sem, pojď na scénu. Ne, kecáme, to je jenom Andy. Ahoj Veru, a ti chci popřát všechno nejlepší ke 15. narozeninám. Asi si splně všechny sny a ať jdeš na kluky a hodně štěstí, zdraví, lásky a tak. Takže ještě jednou ti přeju všechno nejlepší, užij si tohle video a doufám, že po tojíhle části videa tam budou běhat naše společné fotky, tak jak to mám naplánované. Takže se pokochej naší krásu, ať to vidějí klidně všichni, ať všichni vědí, jak jsme úžasný kamarádky a mám tě ráda. A já taky. Tak jo, tak ahoj. From the arms of the moment, don't look away. From the arms of love. Sometimes you're better lost than to be seen. Don't look away from the arms of the moment. Don't look away from the arms of tomorrow. Díky, ale chtěl bych ti popřát všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, ať se ti splní veškeré tvoje sny. Ale hlavně bych ti chtěl říct, že 15 jsou hrozně skvělý věk a já jsem si je moc užil. Tak bych byl rád, kdyby si se užila taky. Všechno nejlepší, užij si to, je to tvůj den. Ahoj, takže všechno nejlepší, Verčíka.
jsi hrozně moc úžasná holka a hrozná škoda, že jsem tě zatím nemohla potkat, ale snad to jednou vyjde, já věřím, že to vyjde a obejmu tě hrozně moc a mám tě hrozně moc ráda a tak mě mrzí, že to zatím ještě nevyšlo, když jsme se potkali naživo. No a všem štěstí, zdraví, lásky, jak potkáš kluky, a to je asi všechno a pořádný oflak. Mám tě ráda. Takže Verunko, já ti chci popřát hrozně moc všechno nejlepší k tvým 15. narozeninám, protože to je úplně úžasný věk. Chci ti popřát hrozně moc zdraví, štěstí, lásky a tak, jak se to všechno přeje. A já mám zrovna dneska dobrou náladu, ty určitě víš proč, ale to je jedno, protože já ti teď budu povídat, jak jsme to poznali, já ty to určitě všechno víš, ale všechny to mě zajímá a mě to taky zajímá, abych se z toho chtěl vypovídat, takže ti to takhle povím. No takže poprvé jsme se poznali nějak přes Facebook, vůbec si nepamatuju, o čem jsme si psali, a to je jedno. Pak jsme šli na Čerňák, teda já jsem šel na Čerňák, protože vy jste jeli na sraz, Anet, a pak ještě tam přijela Ellen a to bylo hrozně krásný. A zvrtla si tam kotník a já se ti doteď ještě směju, protože nechápu, jak si někdo může na metr širokým schodu toho mít kotník, ale a ještě takhle nízkým prostě, a to je jedno. No a pak jsme jeli na sraz a to bylo úplně super a já vím, že pak jsme řešili ještě to s Ir a Ailey a byli jsme tam a já jsem vás poslal na metro a úplně jsem špatně to naplánoval, protože jste nestihli bus, ale vaše mámy už z toho bylo určitě v pohodě, protože jste mohli jet na další. No, sorry. Pak jsme jeli na další, to jsem vás teda nepřijel, myslím, že jo, přijel vlastně, to se ztratila Čedíková. No a to si pamatuju, to jsem vás taky přijel, ale pak jsem vás odpustil, pak jsem jel na Václavák a pak jsem jel na pár přátelství. No a tam jsem vás Anet usmířil a to si budu tak konečně něco, co jsem dokázal, už to, no tak nic. A to byl taky superový sraz, akorát, že jsme se tam moc nepovídali, ale pak jsme si za to povídali na tom třetím, což bylo asi před měsícem a já si vůbec nepamatuju, co se tam bylo. Jo, už vím. No a bylo to úplně hrozně moc super a hrozně jsem si to užil a škoda, že se neuvidíme na to vánočně, já tam stejně budu jenom na hodinu, ale to je jedno, ale hlavně s náma ti chci popřát hrozně moc nejlepší, zdraví, štěstí a pevný pojistky, to jsem zapomněl. Tak jo, tak zase znova po třetí, všechno nejlepší, Verunko. Sometimes you're better lost.